Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, u dalšího dílu z naší série Kariéry trenéra, která vychází každou sobotu ve 13.15. A jako už klasicky, tak hned na začátek vám chci moc poděkovat za vaše ohlasy na minulý díl, psali jste docela dobrý komentáře, takže za to jsem moc rád, ale byl bych taky moc rád, kdybych vás trošku nahypoval, kdybych vás tady trošku dokázal vybudit, jestli bychom u tohoto dílu nezvládli zase překonat 150 lajků, protože dřív jsme to dávali docela často, teďka už se nám to delší dobu nepovedlo, takže určitě, pokud se vám tento díl bude líbit, tak se nebojte tam hodit ten like, mě to udělá velkou radost. Ale jak říkám, nechci vás do ničeho nutit, nechci vás do ničeho přemlouvat, ale určitě to není nějaký vydírání, že za 1000 lajků natočíme další díl hned ve středu. Ne, nic takového dělat opravdu nechci, doufám, že do tohoto nikdy nespadnu, ale víte co, trošku nahypovat bych vás mohl. Jinak už to nebudu moc dál okecávat, protože nás čekají dva zajímavé zápasy. První bude proti Huddersfieldu tady v Carabao Cupu, takže první zápas bude pohárový a druhý zápas, jak jsem vám sliboval, tak bude zápas v lize proti Manchester United, který by měl být taky podle mě hodně zajímavý. Akorát tady máme nějaké dvě nevyřízené věci v kanceláři, takže na to rychle mrkneme, jsou to rozhovory s hráči a... OK, Striker nám děkuje, že dostal šanci v Ačku, čehož si vůbec nejsem vědom, ale nemáš za co, kámo. A James je taky rád, že teďka hraje často, takže paráda, panuje nám tady skvělá nálada, což je důležitý, ale teď se musíme podívat, no, necháme to odsimulovat až k tomu zápasu a podle toho se rozhodneme, koho necháme hrát a koho nenecháme. Rovnou tady máme další něco. Jasně, takže Striek mě před dvouma dnama poděkuje, že mohl hrát a teďka chce, aby hrál, nebo jako, cože, nevím no, tyjo, 63, že bysme ho hodili místo McLaughlina, je to, tyjo, no, je to těžký, ale asi jo, teda, jako když si o to řekl, protože já chci dobrou tu morálku v týmu, ale, tyjo, kámo, tak teď se budeš muset ukázat, no. A další zpráva je tedy od Esterka. Trenére, nebudu zastírat obavy, že jste měl v plánu nahradit mě. Teď vím, že za mou podezřívavostí stojí jen spekulace médií. Díky za vaši trpělivost a ujištění, že tomu tak není. Jenomže tomu tak je, teď já ho chci nahradit, teď kvůli tomu jsem koval toho Ampadu a sakra. No dobrý, tak snad na to aspoň bude díky tomu, že on si to nemyslí, ne, nechápu, co se tady děje, nebudem to řešit, ale snad nám to aspoň nebude snižovat nějak tu morálku, ale co to sakra má bejt. Jinak teda hráči jsou docela odpočinutí, Mumbu bych asi vystřídal, tady máme někde Onina, takže toho bych tam hodil, radši místo Meguče. A co dále, Duda, ten je taky trošku unavený, takže asi Gomez, i když oni oba dva mají tak strašně nízkou vytrvalost, že je stejně budu muset v půlce zápasu podle mě vystřídat. A takhle bychom to asi mohli nechat na ten pohár, no. Takže můžeme jít na to, ptali jste se mě na jakou obtížnost hraju, takže je to světová třída, rozhodli jsme se spolu, že to nebudeme ještě teďka měnit, že si počkáme na nějaký těžký zápasy. Určitě tento a hned ten následující zápas budou podle mě dost testující, jestli vlastně si to budu zvyšovat nebo jestli to necháme, ale teď se jdeme soustředit hlavně na zápas proti Huddersfieldu, takže jdeme na to. Davies. Dobře si to udělal, toho hráče, teďka má ještě Timothy šanci, ale nedotlačil to do té brány. Upřímně, já jsem nepřihrával s tím Daviesem, já jsem to střílel, bohužel tam byl nějaký blbej odraz, ještě teďka Gomez, ale to Luzl chytá. No, tak teď jsme docela zatlačili, škoda, že to tam ten Timothy nezatlačil za ty golmanovi záda, ještě teďka má šanci, nemá, protože ani nevyskočil, kruci. Villalaba, Foyt, zblokovaná střela. Naštěstí to dopadlo takhle. Williams a Onin pěkně vystihl zase tady tu kličku, takže můžeme jít dopředu, Davies. Ale nemám komu přihrát, kluci, no tak come on. Gomez, ne, to byl Renato Sanchez, omlouvám se, ale stejně ta střela byla zblokovaná. A co se tady děje? Nevím, asi jsem teda někoho sfauloval nebo co, nejsem si to vůbec vědom, nebo jestli to byl offside, netuším. Teďka Timothy může jít dopředu, pěkně, ale uteklo mu to zase,
Docela se nám nedaří v té poslední fázi vždycky tam dát nějakou pěknou přihrávku anebo něco takového. Centrovat na Kluiverta asi nemá úplně smysl. Máme smůlu zatím, ale doufám, že to co nejdřív prolomíme. Renato Sanchez, Davies. Pěkně. A zas na Kluiverta, to není možný, já to nechci až na něj, já to chci někde na Timothyho. A Sanchez, opět zblokovaná střela, jak jinak. To v tomto zápase ani snad nejde. Foyt. A nebyla to dobrá hlavička. Jsem moc rád, že takhle soupeře tlačíme, že jsme v tom jejich vápně, ale je škoda, že nám tam ještě něco neprošlo, protože čas se krátí. Možná teďka, když Timothy to rozběhne levačkou, ne, tak je to penalta. Je to penalta. Myslím, že je úplně jasná, protože obránce tam šel docela neohrabaně do tady tohohle skluzu. Tyjo, no, tak to bych se ani nebál dát mu červenou, protože tam to bylo jeden na jednoho. Zákrok ze zadu nechutnej. Kam to dáme, lidi? Kam to dáme? Doleva? To si děláš srandu. Já jsem fakt tak špatný na penalty, nebo co? Nechápu, jak je mám kopat. Tak, teď jsem promarnil velkou šanci teda. A zajímavý centr a ještě zajímavější hlavička od protihráče naštěstí neměla dostatečnou razanci. Jsou tady 2 minutky nastavení a já jsem si teďka vzpomněl, že vlastně my jsme podle mě minule vyhráli ten Carabao Cup v minulé sezóně, takže my se ho teďka snažíme obhájit. No tak to doufám, že bychom neskončili hned ve třetím kole. Třetím kole tady toho poháru. Gomez měl opět šanci na své kopačce, ale oni to vždycky na poslední chvíli stihnou nějak zavřít tu obranu. Ještě bych to chvíli nechal tady tu formaci, tady tuto sestavu a potom bych tam třeba vystřídal toho Timothyho a ještě Gomeze. Uvidíme, jak to půjde, ale docela jim ubíhá ta stamina, ta výdrž, takže asi budeme muset bohužel střídat, no. De Poitre, centr zajímavý, ale Striek vyboxoval pěkně. Renato, Gomez. Dobře, tam se to ani nechtěl, ale Timothy, to si děláš srandu, ne? Já z malýho vápra trefím takhle spojnicu. Ne. A to jsem schválně ještě zmáčkul jenom trošku tu střelu a dával jsem technickou. Nedával jsem žádnou nártem, aby to tam padlo a já to prostě netrefím. Já mám smůlu sakra v tomto zápase. No ale vlastně tu přihrávku jsem na něj ani nechtěl dávat, protože já jsem hledal vlevo toho Kluiverta, který si nabíhal. Ale toto zahodit, hoši, to je taky umění. Gomez, Davies. Renato Sanchez levačkou, těsně mý bránu. Villalaba, Chočev, Heller. No tam se to hodně špatně odrazilo. A málem z toho byl gól od Williamse. 67. minuta, já nejspíš vystřídám taky, když střídal i náš soupeř. Gomez místo Dudy, taková klasika asi, a Vike půjde tady místo Timothyho. Můžeme pokračovat a no, budeme bojovat, protože nechtěl bych prohrát tento zápas. Hock, Krysetik, Renato Sanchez hodně pěkně vystil přihrávku a můžeme poslat Davise. Ten jim uteče, toho bych se nebál, ale musíme proměnit tuto šanci levačkou. Yes, konečně. Pěkně Davisy. Skvělou práci odvedl Renato Sanchez, když vybojoval ten míč a teďka Davies krásně zakončil. Nebál jsem se, že by ho doběhla obrana, protože toho nedoběhne snad asi nikdo, ale zakončil to hodně pěkně, zkušeně, takže vedeme 1-0, 80. minuta a teďka už to stačí jen udržet. Opět se nastavují pouze 2 minuty, což hraje nám do karet, protože my už se snažíme to pouze udržet. Matthews teď pěkně zblokoval přihrávku, Foyt, a máme nejspíš tady konec. Je tomu tak, takže podařilo se nám nakonec vyhrát. Myslím, že zaslouženě, protože celý zápas jsme tlačili našeho soupeře. 7-1 na střely na bránu, tyjo, to jsme měli rozdrtit o dost víc. Bohužel se nám nedařilo v koncovce, ale dobrý, naštěstí i přes tu neproměněnou penaltu si odvážíme výhru. Jinak teďka nás teda čeká ten Manchester United v lize, ale ještě předtím mrkneme do kanceláře. Nějaká tisková konference, to neřeším, a Striek děkuje, že mohl hrát od začátku, což asi dobrý, chytil tam jednu nějakou tu hlavičku, ale
teďka proti Manchesteru, tak tam určitě hodíme Koupka, jenom si to odsimulujeme, aby jsme věděli, jak jsou naši hráči unavení, a podle toho rozhodneme další sestavu. Asi použijeme naši nejlepší sestavu, kterou můžeme, tyjo. No tak to je super, to jsem ani nečekal. Samozřejmě ještě v průběhu zápasu určitě budu někoho střídat, minimálně toho Gomeze, možná i Dudu, i když ten by to snad mohl nějak vydržet. Ale máme tady dobrý hráče na lavičce, takže ono to nějak půjde. Plány na tento zápas proti Manchesteru jsou asi takový, že nechtěl bych prohrát. Určitě neprohru, protože hrajeme na domácím stadionu, takže nějaký ten bodík by se nám hodil proti takovému top týmu. Jinak tady máme teda sestavu Manchester United, líbí se mi, jak to mají naanimovaný. Hraje tam Matic, Lukaku, Chong, Rashford, na Chonga jsme se dívali, jinak mají docela obměněnou sestavu, nemají tam úplně to klasický, co hrají teďka, jakože v realitě, chápete, ale tak to je jasný, když už je aspoň nějaká třetí nebo čtvrtá sezóna, kdy hrajeme tuto kariéru trenéra. Uvidíme, jak se nám bude dařit, každopádně myslím, že Rashford bude asi jedna z největších útočných hvězd United, protože ten mi dělá vždy velký problémy v obraně. Oskar přestoupil k ním a Koubek pěkně teďka zasáhl na Matičovu střelu. Budeme muset ubránit rohový kop. Nakrátko možná rozehrají. Nerozehrají nakrátko. Snažili se nás jenom nalákat a Koubek opět. Krásný zákrok. Ono to nemuselo vypadat úplně tak těžce, ale bylo to tam totiž na poslední chvíli, jak to tam vyrazil, protože neměl úplně dobrý výhled. A teďka pošlem na Gomeze. What? My vyhráváme 1-0. No to byl úžasný protiútok. No to si děláš srandu, 10. minuta. Musím říct, že i dost se štěstím, že tam prošla tahle přihrávka. Yes, lidi, ale podařilo se nám to. To byl strašně důležitý gól, protože teďka se uklidníme. A jo, 10. minuta, vedem 1-0 proti Manchester United, sakra. Z levé strany Marcus Rashford. Centruje, ale Koubek v tomto zápase skvěle drží, skvěle čte hru, takže zatím stále drží čisté konto. Chong, Oscar, Lukaku, zase zpátky na Chonga a Marcus Rashford zahodil tutovku, lidi. Máme štěstí, máme velký štěstí, protože toto normálně dává. A nebylo to daleko od gólu teda, ale divím se, že to neprotlačil do té brány. To, jak jsem si myslel, že nás bude nejvíc trápit on, tak bych řekl, že spíš nás zatím trápí z pravé strany Chong, který teďka je opět u míče, odrazilo se to k němu. A zatím bych ho chtěl hodně pochválit na to, jak je mladej, tak mě dělá velký problémy. Vidíme, co teďka Lukaku. Foyt vyhlavičkoval, ale ne úplně nejlíp, naštěstí Duda tam ještě stihl dát tu nohu. Benta něco. Lukaku. Zajímavý centr, ale tam je Foyt a Chong. A Chong dává gól. To si děláte srandu, že takhle přehlavičkoval Foyta. No, tak to je dobrý hráč ovšem. Já vím, že jsme se už na něj dívali, že ho máme skautovanýho taky z toho Manchester United, ale že je až takhle dobrý, to jsem teda nečekal. Foyt, tyjo, toto, to byl jeho gól, no. No a zároveň se vlastně taky potvrzuje, co jsem říkal, že Chong nám dělá větší problémy v té obraně než právě Marcus Rashford, od kterého jsem to čekal v tomto zápase. Je tady poločas a zatím 1-1, řekl bych, že to je odpovídající průběhu, protože oba dva týmy měly nějaký šance. Možná ten United, přiznávám, že mělo víc šancí než my. Tyjo, ale jak na to koukám, tak Gomez už je hodně unavený. Tak to asi prohodíme takhle a místo něj tam půjde Onin. No, zkusíme to, no, zkusíme to nějak a uvidíme. Lukaku, Marcus Rashford z pravé strany střílí na Koubka. Ne, bylo to z levé strany, ale ještě další šance Lukaku a zase Koubek chytá. Opravdu nás drží v tomto zápase. Matic rozehrává nakrátko s Oskarem a Matthews teďka vyhlavičkoval pěkně, ale ještě není pryč balón, až teďka jsme ten závar dokázali nějak odvrátit. Onin a Renato Sanchez. Půjdeme s ním ještě kousek, proč ne, že jo? Úplně v pravé straně Davies volnej. Pojď, Klivert!
Ty jo, to se musí dávat, ale to se musí dávat takovýhle šance. Mitchell, Lukaku. No, Pogba hlavičkuje, poprvé byl v útočné šanci, ale nebyl to na něj dobrý center, takže s tím nemohl vymyslet nic lepšího. Onin, už jsou docela zatažení, my je musíme takhle obkopávat okolo. Renato, Duda, není tam komu přihrát prostě. Možná teď z dálky Onin. What? To tam fakt propadlo. Vedeme 2-1. No lol, to jsem ani nedoufal teďka. Krásná střela. Nevím, jestli to tam nebylo náhodou někým zblokovaný. Podíváme se určitě na opakovačku. Ale tyjo, 69. minuta a dáváme tam další gol. Nevím, jestli to bylo od někoho zblokovaný. Nevím, jestli tam byla nějaká teč. Každopádně... Jo, pěkný gol, hodně pěkný gol. Lukaku, Marcus Rashford, Paul Pogba. Tentokrát už to mohl podle mě zakončit o něco líp, než jak se mu to podařilo. Ale naštěstí pro nás samozřejmě Kubek zase zasahuje a my stále vedeme tím pádem. Davies, o, tak teďka byla pěkná šance, ale Ederson to chytil. Divím se, že jim nechytá v základní sestavě David De Gea. Lukaku zase se snažil centrovat, ale odrazil se to k Pogbovi, to co bylo za dělovku a to jak to Koubek chytil. Wow lidi. Jako tady byla strašná smůla, jak se to odrazilo, ale krásná střela a ještě hezčí zákrok od Koubka. Marcus Rashford, Lukaku. Pěkný pokus, pěkný centr, divím se, že mu to tam nespadlo trošku líp na tu nohu. Ale máme štěstí, no, v tomto zápase prostě. Dobře, to přitáhli až na Chonga na pravou stranu. Uvidíme, co ten s tím vymyslí. Centr na úplně samotnýho, nevím, Bentalerp, nebo nějak tak se jmenuje. Ale Koubek zase, co tam vykouzlil. Neskutečný hráč. Myslím, že tyjo, pojďme to udržet teďka, ty dvě nastavené minuty. A pojďme to vyhrát. Pojďme to vyhrát proti tomu Manchesteru. Kdybych byl srab, tak to rozehraju nakrátko a udržím to jenom v pozici ten míč, ale já srab nejsem, takže jsem to nakopl, což byla asi chyba, protože jsem to ani netrefil, ale je tady ta výhra lidi a epický zápas za mě, skvělej opravdu zápas, jsem rád, že jsme vyhráli oba dva, střely na bránu 3-8, což jasně mluví v to, že měl vyhrát Manchester, což určitě přiznávám. Zároveň si myslím, že by tomuto zápasu minimálně slušela remíza a ne naše výhra, ale man of the match, Koubek, za mě úplně jasně Koubek, protože ten, co chytil za tutovky, to bylo neskutečný. Upřímně, já jsem nadšen za výkony v obou zápasech našich. Ten první byl, že jsme měli totální převahu, kterou jsme dokázali zlomit a přetavit v nějaký ten gól. V druhém zápase naopak jsme měli štěstí jako blázen, kde se nám podařilo z nějakých třech šancí dát dva góly a vyhrát proti Manchester United, sakra. Wow, wow, wow. Příště, jak můžete teďka vidět, tak nás čeká další zápas proti AS Řím, který bude určitě taky zajímavý, takže se na to můžete těšit. Pokud se vám líbil tento díl, tak jak jsem říkal na začátku, budu moc rád za každý like. Doufám, že zase trhneme tu hranici třeba těch 150 lajků, bylo by to parádní. Ale teď už to nebudu zdržovat, popřeju vám krásný zbytek víkendu, užijte si Weekend League, nerageujte úplně u ní, přeju vám co nejlepší úspěchy ve FIFA, mějte se krásně, no a zatím čau týme.